2 plus 1 je 3 a tohleto nice. Tak pojď, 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 vylez boha! To si děláš srandu! Čus, já jsem Doši Vidika a dneska, tady je Doši Vidiko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na Baldi's Basic Find the Button. Ano, je to tak, akorát nejde to přímo konkrétně jakože jako přímo Find the Button, ale je to prostě Baldi's Basic, předělávka do Minecraftu, kde musíte teda najít ty papírky, nebo ty notesy, takhle to spíš řeknu. A v podstatě ty notesy jsou dělané jako Find the Button, jako že prostě musíte najít button a tím jste našli notes. Ale... Jak jste slyšeli už teďko zvuky? Jo, je to prostě klasický Baldi's Basic, takže dneska nás tady bude nahánět Baldi. A už jenom docela dost creepy mi přijde tohoto, že v podstatě ten, kdo udělal tu mapu, tak má jako skin toho Bendyho. Jo, takže to bude celkem možná i scary. Uvidíme, jak to dopadne. Bude to dneska prostě hororovka, doufám, že se vám video bude líbit. Se pomůžete hodit like, že by bylo 1000 lajků, bylo by to vážně peckový. A jdem se do toho vrhnout. Na začátek tady mám teda start the game. Potom tady máme teda samozřejmě rules, tady máme nějaký pravidla, jasný, že jako YouTube bla bla. Make sure to enable resource pack, turn off music. Now I hate it. OK. Music bla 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 bla. Music máme vypnutou, to je pohoda, game sound, máme všechno v pohodě, information, hele, this map is based on, jasný, map, blah, blah, you will find bugs, jasný, oh, blah, blah, taky nepotřebujeme, dobrý, tak jo, armor stand animations, what the fuck, custom armor stands, taky nepotřebujeme vidět, a jo, jdeme na to, start the game. Baldi's Basic. In Find the Button. Máme tady Baldio! OK. Find all 7 buttons to win. Máme najít všech 7 buttonů. Jo. Teď mi akorát jenom řekněte, co všechno můžu otvírat. Můžu otvírat... Ah, nůžky mám. Nice. Máme nůžky. Berem. Matika se rovná matika. Máme... Jeden ze 7 notebooků. Máme quarter. OK. Začínám bát, jako co se sakra stane, když ten Baldi potom po nás bude běhat. OK. To nevím, jestli se měl zničit nebo ne. A proč tady sakra jsou trošku podělaný textury, to taky nevím. I'm sorry, OK. Jako se vytrací šachta, OK. Press this button. 4 plus 3 se rovná... No 7. Jaha, sorry. Máme to. Co máme teďko? Ajaj. Baldi jde po nás. Je to... Jebuska, to je Baldi! Ne, to nej Baldi. To je to... To je sweep, sweep, sweep. To je to koště. Ježišmarja, můžeš mě pustit? Nebo to je Baldi? Ne, ne, to je... Sweep, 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 to je akorát, no. OK, co máme tady? A OK, máme tady další příklad. 3 plus 2 je 5. Našel jsem další. Whispers you 5, no ale jak mám sakra tohoto udělat? I get angry for every problem you go wrong. No, super no, ale kolik já mám teda těch notebooků? Mám teda momentálně 3 ze 7, dobrý, to je fajn. To je fajn celkem, abych se přiznal. Tady máme teda něco, nemáme tady nic. Hej, to je celá dost jako hustá předělávka Baldiho, abych se přiznal. Uh-oh, Baldi! Je za náma! Ne! Běž do hajzlu! OK. To někam totálně portlo, nechápu kam. Tamhle je Baldi, do háje. Ne! Běž do háje!
1, 7, 5, dobrý, mám to. Já jsem musel skákat přes to švihadlo, bože můj. To není moc dobrý. Exit máme tady. Baldi je za mnou furt. Já už nemám hápka, nebo hápka, hunger. Dělej. Pospěch si. Tady mám nějakou čestku, rychlej vyber. Vůbec nevím, co je tady ta bísoda. To je podle mě zpomalení Bandyho, ne? Bandyho. Baldyho, boha. K čemu je tady ta soda? Já fakt nevím, lidi. Ne, Baldy! Nekněvejt! Můžete mi ještě tak napsat do komentářů, k čemu je tady ta soda. By mě celkem zajímal, hej. Ty kráso... Já zdrhám. Ne. Dělej, zdrhej. This is the dead end, super no. Ale další soda. Můžu ho zpomalit schválně, jde to? Jo, tím já ho podhodím. Nice. Už zase další koště? Jako kdyby tady bylo před chvilkou, ty kráso. Dobrý, jdeme třeba sem. Máme další tabuli, takže rychle, budeme mít další notebook, prosím. Jo, 47 máme, OK, je to v pohodě. Tak, otázka zní 8 plus 2. 10, že jo, samozřejmě. Ne? 8 plus 2 je 10. Teď máme wrong answer. OK. Tak v pohodě. Tak, půjdeme tudy. Co je sakra tady ten cápek? This is Bali. Jeda. To je takový ten cápek, který nám jakoby... I want yours. On mi sebral soda can. Tak super no. Žež Baldy, ty běž do háje. Jsme ho odhodili krásně, takže super. Tak, půjdeme dál, vezmu si takhle kukýsku. Ježišmarja! Sweep time! Ne, nech mě bejt! Aspoň se dostanu daleko od Baldyho. Ježíš, zase tady ta ženská! Dost mi dostal tady do tohohle, jo. Já jsem se teď úplně totálně ztratil, hej. Ale aspoň budu mít sorovku, hej. To je ten Říja, co? Který on říká, kde jsou ty ostatní lidi, že jo. To je pěkně na prd. Dobrý, tak já nevím, půjdeme třeba tady tudy. Já vůbec jako teďko se tady nevyznám, vím, kde jsem byl, kde jsem nebyl. Hele, tabule další, tady ale ten button už jsme udělali, tak to je pěkně na prd. Ježíš, tak ale otevři se! Super no, zrovna tady máme Baldyho. Krása, tam jsem zrovna asi nebyl. Baldy už je celkem rychlej mě přijde teda, abych se přiznal. To vypadá docela zatím špatně, abych se přiznal. No bullying in the hall. Ježišmarja, co chceš ty? Dokonalost sama. Tak jo. Vyběžte oba dva do hajzlu. Tak, sodovka. Prosím. Jo, tak další sodovku nedostanu, jo? Díky moc. Co tady? Ha, tabule. Díky bohu, máme 5 ze 7 notebooků. Tak, otázka zní, 4 plus 3 je 7, pohoda. Otázka, neznám. Tak kudy půjdem? Slyším úplně všude ty kráso. Tady si můžeme vzít kukýsky. Tak nemůžem. Co je tady? School faculty only? Hele, další. Insert some cool messages. What the fuck? Ne! Tady je Baldy! Do háje. You have detention. No dobrý, jak mě dala aspoň portal, díky bohu za to. A tady máme zrovna Baldyho. Děláš si legraci? Skvělý. On nás chytnul. Že jo, nádhera. Já jsem mu tam moc jako utéct nemohl, takže jsem se na to vykašlal. To si fakt děláš ze mě legraci, jo. Jako... Tak jo no, jdeme do toho znova. Ale tentokrát teda prostě víme, co a jak všechno máme dělat. Asi tak nějak plus minus, asi i vím, kde můžeme najít nějaký jakoby tyhle ty... notesy. Takže to je super. Máme první,
Tady máme nůžky, taky rovnou vezmem. Tady máme druhej, takže příklad máme 6 plus 3 je 9. A pak teda samozřejmě musíme zmáčnout cokoliv, že jo. Tak, on už se teda portnu, já mezi tím teda půjdu tady tudy, půjdeme prostředkem. Tady si vezmeme teda sodovku. Už tam teda byl Baldy. Ne, nebudeš mi brát sodovku, ty cápku jeden podělanej. On mi ji chtěl sebrat, hajzdík, já to viděl. Nějaký místnosti tady, co? Nic tu nemáme. Tady by něco mohlo být, samozřejmě. Tady by mohla být sodovka, že jo? Nice. Tady by určitě z automatu mohly jít kukísky, ale nejdou. Krása, díky. A sodovka taky nejde. Úžasné. Díky bohu. No a díky bohu. Díky moc za ochotu. Tam máme teda... Ježiš, zase cápka, ano. Wow. Ale tady máme samozřejmě tohle. Quarter jsme získali a další sodovku. Když počkat, tamhle jsou... Ne, to je exit, to jenom. Nic, tak já jsem si myslel, že bych se tam mohl někam dostat. Ne, sweeping time nechci. Proč? Ne, nech mě bejt. Dobrý, vyhnul jsem se mu. Díky bohu za to. Hele, mám nějakou místnost, takže jdeme se schválit kouknout do místnosti. Baldy tady nikde není, tady máme notebook. Tak, 2 plus 2 je 4. Nice, a tohleto. Tak, máme tím pádem 3 ze 7. Ne, Baldy! Vypadni. Dobrý, on se tam bugnul. My můžeme jít tady tudy a pokud se nemýlím, tady by měl být, ne? Tady není žádný notebook. Tam byl ten cápek, který... Zase, jo, Baldy. Ne, to je sweeping time. Jo, že on mě viděl běhat, tak on mi právě vždycky hodí do tý, do toho, jak se tomu říká, do detention, no, po škole, že jsem. To je pěkně naprd vždycky. Hele, tady by mohl být, nice, tady máme další. Takže máme teda tím pádem 4 ze 7. 2 plus 1 je 3 a tohleto, nice. Tak, pojď, vylez, boha! To si děláš srandu! Dobrý, mám teda 3 ze 7, jdeme teda na čtvrtý. Press this button 3, to máme 5, jasný, takže jsem, dobrý, máme teda, mám dát 4 ze 7, už mi zbývá jenom 3, prosím, ať to zvládnu, už má ty dveře nesnáším, hej, další, to ne, to se mi nelíbí, tady, on už tady je za náma, ještě k tomu, že holka, která si chce hrát, no tak to běž do hajzlu, sakra, tak, půjdeme tudy, oh, nice, máme tady sodovku, tohleto, principal key, nice, to se bude hodit taky, už vypadni odtamtuť. Dobrý, mám tady další třídu. V Česce teda... NE! Běž do hajzlu. Vylez pryč! Dělej. Baldy, máš ho za rukou, za nohou, ježišpana, všude ho máš, bože, já nevím, co tady říkám. Vypadni, tady máš sodovku, prosím. Sodovka. Tak, ty běž do hajzlu. Tak, dobrý. Tohle to vezmi. Krása. Tak projdi těma dveřma, já se z toho asi podívám. Ty dveře jsou fakt úplně totálně kriplovský. No a Baldy je tady zase, že jo, úžasný. Sweeping time tam byl. Tak, vypadni. Hele, a zrovna jsem i toho blbce dal pryč, nice. Tak, nevím, k čemu jsou ty coiny, vůbec totálně nevím, k čemu jsou ty coiny. Principal key vím, to potom, že nás jakoby podle mě nepošle do té polepšovny, nic víc. A... Nůžky ty vím taky, to prostě je na to přestřižení toho švihadla, že jo. No ale, co dál? 4 ze 7, musíme jít teda nějaký další, a další notebook, nice. Tak, 8 z 8 plus 2 je tohleto a tohleto, nice. Takže máme jich 5. Sleeping time, ale beru tohleto, krása. Máme aspoň chleba. Pecka. Kde by mohl být Baldy? Baldy je tamhle. Vypadni. Běž pryč. Se to nějak s ním buglo, sakra. To není moc dobrý. Hele, další sodovka, díky. Jejda, nesmí mě vidět běhat. Time to jump, běž do hajzlu. Ne, no. Já se na to vykašlu.
Nechci říkat, mám 37 a vůbec se mi teďko nedaří, jako fakt je to pěkně na prd, nemůžu skoro žádnou třídu najít, ale dobrý, konečně jsem teda něco našel. A ok, mám 7, nice, wrong answer, dobrý, jdeme dál rychle. Tady máme, boha, ten cápek mi to zase sebral, úžasný. No, tady tohoto dáme, budeme mít další, 5 minus 3 je 2 a tohoto, nice. Máme 7 cookiesů, protože jsem dělal docela dost penízku, takže jsem si nabral prostě co nejvíc právě těch sodovek. Jenže asi to teda jakoby pěkně na prd. Ježišma, co to je tady to? Asi to bylo teda pěkně na prd z toho důvodu, že on mi je teďko ten cápek teda ukrat, no. Takže já mám teďko dvě sodovky už jenom. A tak furt se s tím dá jako něco dělat, furt je to ještě v pohodě, jo. No, zase tady ta holka! Ne, sleepy time! Time to jumpscare, what the fuck? Dělej! Baldy! Tak, vypadni. Ida. Ale no tak, 15 sekund. Boha. Dělej, ještě 15 sekund prej. Baldy se na chvilku může ukázat, rychle! Time up! No, já to hrát nebudu! Lidi, vidíte to? Tím, že on mě zaseknul tam v tom svém koštěti, tak já jsem se probugnul do hry. Já tady teďko můžu pobíhat jak chci. What the fuck? Schválně zkusím, jestli můžu odpovídat na otázky, jo? Uvidíme, jestli to jde nebo nejde. Jde, no. Sakra. Já už myslel, že to nepůjde. Víte, co je nejhorší? Já si tak nějak říkám, že už jako když už to tady hraju asi po 30. Protože furt to nedokážu dát, protože jsem prostě naprostej dement. Tak už bych asi jako měl vědět, kde asi tak nějak jsou všechny ty podělaný notebooky. Ale ne. Já furt nevím, kde jsou podělaný notebooky, protože já jsem se nejvíc dostal na tak na 5. 5 za 7. Prostě a furt obíhám jedny a ty samý. Já prostě nevím, kde se brát jich víc, jo. To je prostě hrozný, jo. Takže asi tak. Furt to nedokážu dát, takže tohle je podle mě takový poslední pokus. A jestli to tentokrát teďko nedám, tak mi tady z toho asi už regulárně jebne. A asi se na to už asi vykašlu, protože jako sorry, 35 minut tady už jen tady točím jednu a tu samou věc. A už mi fakt z toho hrabe. Protože furt to nejde. Furt mě tady někdo chytne, vždycky mě někdo chytne se skoštětem, nebo já nevím, mě tady někdo prostě náhodou překvapí za rohem a bum. Prostě hej, už mám toho dost. Dobrý, mám teda ale 2 za 7, tak tentokrát to budem prostě už mít, nebudu to nějak extra stříhat, teďko prostě rovnou to prostě pokazím, nazdar, protože to nemá vůbec smysl teďko tady dělat. Tady máme teda další, takže budeme mít momentálně 4 za 7. Dobrý, rovnou to pokazím, super. Máme 4 za 7. Půjdeme tady tudy, tady máme samozřejmě tu jídelnu, půjdeme tudy, dostanu se, k Baldymu, krása, díky. Zrovna tady musí být Bali? Dobrý. Má sodovku, dobrý, vzal si sodovku. Ne, ty běž do hajzu, já se s tebou hrát nechci. Tady by mohla být. Button. Ha, je tady button. A pokud se nemýlím, ten jumpscare, wow, díky. Dělej. Dobrý, tak teď dáme třeba tohoto. Dobrý. Pokud se nemýlím, tak jakož mě se to buglo, tak já bych měl být schopný teďko jít tady na ten začátek. A udělat tady ty první dvě. A měl by být konec. Prosím. Ať se nemýlím. Jo? Pojď! Mám to. Exit! Co se sakra děje? Lidi, co se děje? Exit nefunguje? Takhle bych se přiznal, já jsem nikdy Baldio nedohrál, nebo nedohrál, já jsem ho nikdy nehrál. Takže já fakt nevím, co se sakra brutálně děje. Další exit nefunguje.
Co se děje? Tady máme teda, vím, že ještě jeden exit, tak já jdu zkusit, schválně, rychle se tam dostaň! Makej! Bože! Ty máš exit! Já jsem vyhrál. Krása lidi, já jsem spokojený. Vyhrál jsem Baldi's Basic v Minecraftu. Prostě hej, já jsem na 100% teďko úplně rád, že jsem to dal. Díky bohu za to. A musím říct, že ta hra vypadá úplně stejně jako originální hra. Protože tam prostě taky hledáte takhle notesy a prostě máte tam vždycky něco zaškrtnout a je to samý. Je to úplně to samý, což je prostě peckový, hrozně se mi to líbí. A nikdy v životě už to hrát nebudu. Ok lidi, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti dá like a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Mějte se. Čus.